Jak už jsem říkal před chvilkou, mým prvním hostem je první dáma českého dokumentárního filmu, režisérka cyklu Manželské etudy, Ženy na přelomu tisíciletí, filmu Katka, Marcela, René a mnoha dalších. Paní Helena Třeštíková, dobrý den. Dobrý den. Vy jste vlastně jako první u nás začala používat tu sběrnou metodu, jak se jí říká, ale bylo by asi dobré nejdřív vysvětlit, co to vlastně ta sběrná metoda je. Sběrné dvory znám. Sběrnou metodu samozřejmě trochu taky, ale jak to je přesně? No tak je to tak, že se nějaký člověk sleduje delší dobu, 5, 10, 15, 20 let a točí se vlastně jeho životní příběh, takže je to takové spojení dokumentu s příběhem. Aha. A jak vůbec vás to napadlo, že něco takového budete dělat? Tak vždycky mně přišlo, že čas je taková zajímavá kategorie, že čas lidí mění, přináší různá témata a když jsem byla studentka, tak nám pouštěli takové filmy, které se tehdy nazývaly časozběrné a to bylo tak, že dáte do květináčku semínko a ono před vašima očima vyroste, vykvete a zase zvadne a tak jsem si říkala, tak když se takhle dají natáčet kytičky, proč by se nedali natáčet i lidi? Aha, takže vlastně podle kytiček. Podle kytiček. No a jak moc je to vlastně náročné? No tak náročné to je v tom, že je to taková sázka na nejistotu, protože začnete s nějakým záměrem, který se rozhodně nemusí vyplnit a vy máte nějakou představu a život ten příběh třeba píše úplně jinak a teď záleží na vás, jak se s tím vypořádáte. A z těch příběhů, které jsem tady vyjmenoval v úvodu, který byl tak nejtěžší podle vašeho názoru? Tak ono obecně ta metoda je samozřejmě složitá v tom, že máte spousty materiálu, pak ve střižně z toho musíte udělat nějaký tvar, ale tak asi lidsky nejtěžší byl film Katka o dívce, která je závislá na drogách a sledovat někoho, kdo tak jako má všechny šance být hezký, mladý, úspěšný a všechno to zahazuje před vašima očima, tak to je lidsky těžký. Prožíváte mnohdy takové depresivní příběhy, třeba jako právě s tou Katkou. Nepůsobí to na vás nějak špatně? Působí to, víte, že jo. Tak se člověk musí nějak naučit s tím žít a nějak si hledat nějaký zdroje radosti a potěšení, ale je to moje dobrovolná volba. Nikdo mě k tomu nedonutil k těm filmům a k té práci, tak to musím nést. A dostávají se vám ti lidé nějak do života, do vlastního? No určitě, tak to je tak, že vlastně, když s někým se stýkáte takovou dlouhou dobu, tak se stane do jisté míry součástí vašeho života a tak to bude, myslím, až do smrti. A dá se mluvit o přátelství, že byste navázali s nimi? Tak určitě. Jako důvěrný vztah? No tak ono je to tak, jako i s přátele máte různé přátele, s někým jste více důvěrný, s někým méně a přesto jsou to vaši přátelé, tak tady taky ty vztahy jsou různé, ale určitě to jsou přátelský vztahy. Čili když je potkáte, tak se k sobě hlásíte? No jasně, no samozřejmě. A nezatoužila jste někdy, nebo nenapadlo vás, že byste si zkusila hraný film normálně, běžně? Určitě ne, to já jsem nikdy nechtěla, protože mně připadá nejzajímavější zachycovat život v jeho autenticitě a tak já jsem spíš takový kronikář než filmař. Váš poslední film se jmenuje Soukromý vesmír. O čem to tak asi je? Tak Soukromý vesmír je úplně nejdelší z těch časozběrných filmů. Dohromady zahrnuje 37 let. A navazuje na film, který jsem dělala jako úplně první v profesionální praxi a to téma tehdy bylo, jak ženu změní mateřství. A točila jsem s mojí kamarádkou, který se narodilo první dítě a asi rok jsme točili, jak jí to změnilo. A pak mě napadlo, že když jsme vlastně natočili někoho, jak přichází na svět a co si o něm myslí jeho rodiče, že by bylo zajímavé toho člověka sledovat dál. Tak jsme sledovali jak toho kluka Honzu, tak jeho rodinu a dohromady z toho bylo 37 let. Ale je to samozřejmě nejenom o tom, že někdo je malý a pak velký. Já jsem se snažila, aby to bylo i o
způsobu života, o jistotách a nejistotách života, o usilování, o tom, nakolik jsme srozuměni se světem, do kterého se narodíme a nakolik ho chce měnit a tak. V tomhle filmu vystoupí Karel Gott taky? Ano, Karel Gott tam v tom filmu je, tam je více takových archivních materiálů, které vždycky se objeví na televizní obrazovce a Karel Gott je jedna z jistot našeho života, protože po celou tu dobu je tady s námi, ať se děje, co se děje. Je to éra Karla Gotta, že? Který žil bezvýznamný politik Gustav Husák, ano, jak byl ten vtip, tak. Že jo? Tam mě přesně z tohoto vtipu mě to napadlo. Rodiče velice často chtějí, aby se děti vydali v jejich šlépějích, aby pokračovali v jejich práci. Jak je to s vašimi dětmi? Tak já jsem vždycky doufala, že to u nás tak bude. Nějakou dobu to úplně jisté nebylo, protože myslím, že se potřebovali nějak hledat a definovat, ale teď to vypadá, že děti budou pokračovat v tom, co dělám a že budou... Speciálně moje dcera se chystá pokračovat v mých časozběrných projektech, což je pro mě dobrá zpráva, protože se tím ty projekty prodlouží o nějaký čas, až tady už nebudu. No je to takový dobrý pocit, protože můžete vlastně dceru nebo i děti něco naučit, ne? Něco jim k tomu říct. Tak pořád o tom diskutujeme, takže to je takový průběžný proces. Já přece jenom se musím trošičku, vůbec mě nezajímají ty okolnosti, ale jste byla patrně možná služebně nejkratší dobu sloužící ministryně kultury v naší republice. Jaká to byla zkušenost pro vás? No tak v mém pocitu to bylo asi tak, jako kdyby to byl rok co do intenzity zážitků a intenzity nějakých pocitů, které z toho vznikly. Pro mě to bylo strašně zajímavé, ale mám pocit, že jsem nějak tu situaci velmi tehdy komplikovanou, která se zpětně hrozně těžko vysvětluje, nějak musela vyřešit tím způsobem, jak jsem to vyřešila a tak je to taková zvláštní dramatická epizoda mého života. Jaká máte ráda místa v Praze? Tak já jsem rodilý Pražák a Prahu mám ráda vlastně, dalo by se říct, se vším všudy, ale docela bych řekla, že mám ráda nějaký takový vyvýšený místa, jako je třeba Petřín nebo Vyšehrad. Tak vám moc děkuju za to, že jste přišla a když dovolíte, tak vás teď na ten Vyšehrad pozvu. Půjdete se mnou? Ráda.